Čau. Čau. Čau, Huggy. Čau, Huggy. Červený a modrý, co chcete? My tady chceme najíst se jablíčka. Chcete jablko? Hm? Tak já vám rozřezám jablko. Koukněte se, jak to má dělat. Berete si jablko. Berete si jablko. Berete si nůž. Oh, Huggy, hodí, kam si upadl, ty ježiši. Ah, teď spadne všechno. Takhle se to má dělat. Bereš si jablko. A teď máte, já vám dám každému půlku. Kam si to děláš? Počkejte. Já vám to udělám, Huggy Wuggy. Tady máte raz jablko. Tady vám dám kousek jablčka. Tady máš, Huggy. No. Takhle se to má dělat. Co to je? Co to je? Hm? 10 koruna! To je moje! Ne, já taky chci! Dej mi to! Ne, to je moje! Ne moje! Moje! Víte co vůbec? Jděte! Odsud. A ty taky. Perou se o 10 korun. Ježiši. Jaké mám zlobivci. A kam tu mám dát jablko? 10 korun já sám zeberu. Já to zeberu sám. Ale pak. Teď já musím najíst se jablek. Pesou jablčko.